No si, vítej v Hradci Králové, jak se stěšil do našeho klubu? Děkuji a těšil jsem velmi dobře a chtěl být, být tady nejrychlejší tento sezónu, protože musíme pokázat a musíme hrát dobře, protože Hradec je velmi rychlý a těžký tým proti hrát a tak musíme trénovat. Protože tak jo, něco takový můžu říct. Přesně tak. Máš za sebou prvních pár desítek minut na ledě, jak bolí nohy? Ach, dva dní zpátky už bruslili a byl dobrý a včera taky trochu bruslil a byl dobrý a teď. A dneska už úterý a ten trénink z konce byl těžký. Bolí ten nohy a jo, to je normální, to je po leto, to je normální. Usmíváš se tak, jak je u tebe zvykem v kabině, dobrá nálada, parta dobrý? Dobrý parta a všichni chce pomoc a to je hlavný, no a všichni ne, jestli chce někoho mluvit a chce mluvit s někoho, tak nemá problém, všichni bude pozitivní, otevřený a to je dobrý. Ty jsi hráč, který by rozhodně měl otevřené dveře do KHL, ale asi vzhledem k situaci, jaká tam je, agresi Ruska, asi to ani nezvažoval. Jasné, ne, já tam nebudu hrát už a nechci vidět ten hráč, kdo tam jde a to je, není můj biznes, ale jo, já tam nebudu hrát a taky uvidím, jestli tam mám mistrovství světa nebo na olympijské kvalifikace ještě pojde ten tým, tak nebudu hrát. No my jsme rádi, že budeš hrát v Hradci. Máš rodinu, máš dvě holčičky, 6 a 2 roky, tak jak to s nimi vypadá, už jsou tady nebo mají dorazit? Ne, nejsou tady, protože každý rok já, žena daje mě čas na týmu a na přípravu a to ten potřebuju, protože máme ten 2 nebo 3 tréninky den a potřebuju ten trochu čas sám sebe na regeneraci a to, protože děkuju ženu, to dají mě čas ten měsíc a půl a potom už bude tady. Mm-hmm. Už tady v Hradci bylo pár krajanů, Lotyšů v minulosti. Měl jsi od nich nějaké informace o tohohle klubu? Bavil se s nimi o tom? Jasné. Oni dali mi nějaký velký pomoc a víc byla Cibulský. Mluvil s ním, jaký ten byt, nějaký místo může najde, byl by nejlepší ten byt tady v Hradci, ale toto nepomohl, protože nemáme ten byty tady. Ale Bičecky řekl taky malé věci, taky, tak jo, pomoc. Všichni, hlavně to, všichni řekli to, super město a super tým a já budu tady rád. A my budeme rádi, když se ti bude dařit, tak ať to všechno vychází. Jo, děkuji.